Grabbing Shaft. Grabbing Borec. Ah, mrtvej krab. Ale mrtvá i ryba, sushi. Můžem, proč jsi nešel, what the fuck? Jak? Čím asi? Proč jsem flashnul? To jsem neměl flashovat, ale dobrý. Já jsem myslel, že... Já nevím, proč se otočil. Já jsem myslel totiž, že půjde, víš co. Jsem nafídil dost, tak si ho sněs. Wow, ten play. Oh, ten play! Mám to na video, doufám. Nice, ty pičo, kdybyste to viděli hoši teďka. To uvidíme později. Ryba. Na rybu tam s sebou nikdo nejde, vole. Bez. Já jsem neměl Včko, WTF, já jsem měl nějaký silence. Čeho jsem mohl mít silence? Nemám manu, vole, ten pič, teda tu energii. Jdo, Snickers. Aha, já mám rybu, lol. Ryb. Rybu. Fabrik. Zabij ho, zabij ho. Ne. Wow. What the fuck. Pojďte penta nějaká hype kapa. To asi ne, no. Mám ho, nice. Roll GG.